Já bych určitě rád pozval všechny začínající řidiče i všechny rodiče, aby si vyzkoušeli Start Driving jako unikátní příležitost na autodromu se seznámit s tím, jaké jsou opravdu reálné možnosti toho vozidla, jak reagovat ve vypjatých situacích, jaký potenciál mají brzdy a využít ho opravdu na plnou kapacitu. Tak tohle je unikátní příležitost vyzkoušet to navíc beztrestně.